Ahoj, já jsem Luboš. Ahoj. Jak se jmenuješ? Kateřina. Kateřina. Kateřino, můžu ti něco ukázat. Já tě někam vezmu, jo? Jo. Vůbec se mě strach, jo? Trošičku. Teď co děláš? V pohodě. Jo. Jenom se v těch pantoflích, kterými jsou 20krát větší část. De facto zde byly. Jo, a já jsem vzal tu svíčku. Chceš ji vzít? Jestli by si ji pro mě přinesla. Třeba sem, ještě kousek. Tak, třeba tam, otoč se. Tak jako první se na sebe tu masku. Nic. Koukej na mě. Tak. A teďka mi podej přímo ke mně, Kuby, takhle mi natáhni. Trochu vejš malinko. Co jsem se dá vyčarovat?